Dirigent. Dirigentská tyčinka, vole. Ukazovátko. Dirigentka. Ale dirigent to má. Dirigentský pacek. Dirigentská hůlka. Jo. No. No. Piču, jak se to jmenuje, ten chlapek posranej. Dirigentská tyčka. Hůlka. Hole. Dirigentka. Ne. Dirigentička. Rákovská. Ty nám nějak přiblíž, vole. Jako nějak jinak, jak kořen slova třeba, něco takovýho. Ukazuj, vole, nevím, vůbec. Vingarium leviosa. Kouzelnická hůlka. Notová tyč. Notový klíč, vole, houslový klíč. Jo, ten... Basový klíč. Ne, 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 to je jako, jak jsou noty rozděleny do určitých tón. Ne, akord. Ty vole, já to mám na jazyku. Čo nevím. Já mám na jazyku spíš pivo, ale... A jde o tu tyčinku, co má ten dirigent v ruce, jak se ta tyčinka jmenuje, že jo? To do piče, ne? Já všichni víme, jak to vypadá, vole, ale musím na to jak přiblížit. Houslový klíč, nástupnici. Notnice. No ty vole. Taktovka. Ne, notovka. Taktovka! Jo! Ty pičo. Tak, že jo, to je taková taktovka.